Oldřišově se mohou pyšnit nebývalým nálezem. Pracovníci Leteckého muzea v Soudolu nad Odrou tady provadili jakýsi výzkum a výsledkem toho jejich výzkumu je dnešní tady tyto práce na vykopávkách a na vyzvednutí, bych řekl, trosek amerického letadla. Letadlo bylo v tak zachovalém stavu, že šla přečíst ještě výrobní čísla. My se tady snažíme objasňovat letecké havárie z období druhé světové války. No, na tom místě vlastně jsme našli nějaké trosky. Bylo to jasné, že se jedná o americký stroj, akorát jak jsme začali vlastně tady odkrývat postupně ty trosky, tak jsme zjistili, že nejde teda o ten bombardér, ale o stíhačku Mustang, označení P-51. Při nálezu se sešli pamětníci, kteří si vybavili vzpomínky spojené s tímto letounem. My jsme se hráli na tom dvoře, najednou jsme viděli souboj dvou letadel. Po krátkém souboji z jednoho toho letadla vyletělo něco jako naběračka. A už jsme jako děcka, jo, je padák, jo, a už jsme tu letěli, že? V životě jsem neviděl padák jako takové dítě a to byl ten padák. A v tom padáku ten americký údajně, pak jsem ho viděl jako pilot, spadl na místo tohoto malého lesíka a jak pak jsem ho viděl, jak ho Němci vezli v otevřeném autě směrem k Opavě. Byl to mladý, kudrnatý, usmívavý Černoch. Takže to je taková celkem zásadní věc, která se tady podařila zjistit. Na vykopání pracovalo mnoho lidí, ale sešlo se zde také mnoho zvídavých místních, kteří nechtěli přijít o tento pamětní okamžik. My se snažíme tady najít nějaké identifikační údaje, podle kterých by se dalo potvrdit vlastně, o který konkrétní stroj jde. Takže se snažíme prostě najít výrobní štítek z letadla nebo prostě výrobní část, jako čísla třeba motoru nebo hlavních částí. Připomínky druhé světové války jsou stále přítomné okolo nás a tato událost to jen dokázala. Hledání v této oblasti ještě nekončí. Je třeba víceméně objasňovat ty další případy, které jsou dodnes vlastně neobjasněny a po těch 70 letech je to čím dál vlastně složitější. Takže ten další bombardér musíme teprve dohledat. Zhlédnout, čemu můžete na výstavě zabývající se tímto obdobím. Nalezené trosky budou očištěny, nakonzervovány a potom budou vystaveny vlastně v Leteckém muzeu u nás Soudolu nad Odrou, kde už je víceméně velká expozice právě věnovaná těm haváriím tady v Moravskoslezském kraji. Myslím si, že je to zase taková zajímavá záležitost a bych řekl, kladný počin je v tom, že zase tady tento nález přispěje k objasnění té historie a válečných událostí, které tady probíhaly na katastru obce. Z Oldřišova Markéta Aníková.